Zapochybovali jste někdy nad tím, jestli vás má vaše rodina opravdu ráda? Podle mě ty vztahy hodně ochladly, hodně mě to mrzí. Řeknu to normálně, vy jste bohatý. Je to tak, nestydím se za to, protože jsem si to všechno vybudoval sám. Vy jezdíváte domů, jezdíváte za mámou, za tátou. Když jsem jednou, dvakrát nepřijel svisky prostě, tak byl až dotčený. Že když ty dary nepřivezete, tak je jim vlastně jedno, že jste přijel. Moje děti pro mě je důležité. Ale myslím si, že má ráda ještě něco víc než mě a to jsou mé peníze. Je to prostě smutný, člověka to fakt bolí. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Ale prostě nejsem žádný osel, ze kterého budou padat peníze. Já vám rád budu dávat dárky, když z toho budete mít radost, ale ne kvůli tomu, že se vy rozhodnete, že něco zrovna chcete. Přátelé, hezký večer. Samozřejmě vám přeju, aby byl pro vás co možná nejpříjemnější a doufám, že taky přispějeme trošku do té vaší atmosféry dnešním příběhem Jonáše. Jonáši, zdravím vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďme rovnýma nohama, jak se tomu říká, probrat pár věcí, které se týkají vaší rodiny a vás vlastně, ale mě by spíš zajímalo, abyste mi řekl trošku o sobě, jako o malým klukovi. Já teda... Žili jsme v Litvínově, já jsem se přestěhoval sám vlastně v 18, neměl jsem dodělanou střední, protože jsem vypadl v půlce, byla to moje chyba převážně teda, ale měl jsem takový nutkání jakoby fakt jít do Prahy z toho pohledu a vlastně, když bydlíte na městě, tak je to velký rozdíl, když je to město 10 000 a milionový. Myslel jsem, že Praha bude plná jakoby možností a že mi toho hodně dá. Takže jsem se sem odstěhoval. S rodičema jsme žili celkem skromně, ale jakoby měl jsem se dobře, nestěžoval jsem si, bylo to celkem fajn. Jako nebylo to úplně vztah takový tý, když se podíváte na americký seriál a prostě ta rodina se tam milují, objímají se, tak takhle to nebylo. Ale to je stejně jenom seriál. Je, ale jako i tak nějak i věřím, že některé rodiny možná to mají takhle lepší. Mají to tam takový srdečnější, ale aspoň jsou pusou otucha kuchu za každou cenu, to asi no, ano. Americký usměvy zase ne, tak, ale to... Tak. Ale víte co, ono záleží spíš, jestli jste prožil opravdu se sestrou, protože máte sestru, jestli jste prožil šťastný dětství a já si myslím, že dětem až tak na těch penězích nezáleží, když dneska je doba taková, že i děti už se předhání v tom, kdo má lepší mobil a kdo má lepší oblečení a podobně. No. Je to jakoby tak, že tehdy opravdu ta doba nebyla taková, že tam třeba, když mě bylo 10 let, hit byl, prostě kdo koukal na Kolumba, byl borec, kdo koukal na Kožaka, tak byl o rok pozadu. Jo, tam opravdu to nebylo o těch mobilech, že nic takového nebylo. Myslím si, že dětství jsme měli relativně celkem šťastný, samozřejmě ne bezchybný, ale šťastný docela, jo, to se dá říct. Rodiče fungovali, to je hlavní. A fungují dodnes. Táta, máma. Už to, podle mě ty vztahy hodně ochladly, hodně mě to mrzí. Ale k vám? Ano, ale i zároveň jakoby z mý strany, protože jsem celkem zklamaný tím, co se jakoby, nevím, je to možná i tím, že jsem vyrost, začal jsem vnímat trochu jinak celou tu situaci a už to není takový, jak to bývalo. No. A mě by právě zajímalo, kdy vy jste si položil tu otázku, jako, že je všechno jinak, protože ještě než mi odpovíte. Aha. Vy jste šel do Prahy, šel jste s ničím, z ničeho, bez školy, bez všeho. Tak. A přes to všechno jste si šel za nějakým svým snem, cílem, mít se prostě dobře, mít se líp, jak se mají rodiče. A vy jste si to celý vybudoval. Vy jste prostě hodně pracoval. Ano. Vy jste si pak dodělal školu vlastně a další školu. Samozřejmě. Je to tím, že když je člověk, já nevím, v tom věku 15, 18, tak... prostě ho zajímají i různý jiný věci, kromě školy, že jo, samozřejmě. Tak prostě je to, přiznám se, moje chyba, školu jsem mohl mít dodělanou mnohem dřív, ale ano, pak když jsem se trochu probral z té velké party, tak jakoby člověk zjistí, co je důležitý a co je potřeba. A myslím, že jít si za svým snem dělá vlastně člověka i částečně šťastnýho, že je to důležitý. A je to pravda, přišel jsem sem bez ničeho. Měl jsem domluvenýho jenom kamaráda, u kterého jsem mohl přespat a všechno jsem si musel zařídit sám. Jasně. Je to tak, nikdo mi nepomohl. Dneska bydlíte, dneska jste vlastně připravený pro život a svým způsobem, Jonáši, jste vlastně přeskočil celou rodinu. Vy jste vlastně, řeknu to normálně, vy jste bohatý. Je to tak. A bohatý, myslím, i na prožitky, zážitky života, ale samozřejmě i finanční.
je to tak. Nestydím se za to, protože jsem si to všechno vybudoval sám. A musel jsem kvůli tomu hodně dřít a nebylo to jednoduché. Nebylo to jednoduché období života, než se člověk dostane k něčemu takovému. Jasně. Tak když to tak vezmu, tak bude vám za chvilku 30, což je takový ten nejlepší věk. To se... mi ani neříkejte. Říkám vám to. Je to nejlepší věk, kdy potom už přijde samozřejmě ta pravá přítelkyně. Je to o tom, že už budete přemýšlet o tom, že si založíte rodinu a budete chtít mít děti a budete zase vytvářet úplně jinou část toho svého života. Takže zatím jste si vystavil to zázemí, to svoje zázemí. Přesto všechno jezdíváte domů, jezdíváte za mámou, za tátou. Vaše sestra je na tom trošku jinak, protože vaše sestra má 3 děti už. Já jsem za to hrozně rád, rád je vždycky vidím. No, jako on je to neskutečný pocit být strejda, zvlášť trojnásobnej, protože je to hrozná radost. Za rodinou jezdím, ale teda nejezdím už tak často, protože, a to si určitě řekneme později, prostě se naše vztahy změnily a bohužel teda i se sestrou a s neteří a synovcema. Fakt, až takhle to je? Já jsem si myslel, že alespoň třeba děti... Já mám strašně rád, ale možná je to podle mě i výchovou, víte? A není to tak, že jste je třeba zkazila také vy? Tyho, nad tím jsem nepřemýšlel, to se přiznám. Myslím, že ne. Dovolím si to tvrdit, že ne. Dobře, třeba vás to vyvedu a zjistíte, že se mýlíte, nevím. Ale nejsem tady na to, abych se s váma přebíjel, protože nakonec vy se znáte nejlíp a znáte i svoji rodinu. Vy jste si sem rodinu pozval. Ano. Vy jste si sem pozval maminku, vy jste si sem pozval sestru. Já jsem se vás ptal, jestli pozveme tátu, tam jste říkal napřed, že ne, no nakonec táta je tady taky. To není dobrý? Já jsem doufal, že nepřijde, ale to nevadí. Já si myslím, že to zvládnete. Je to stejný, jako kdybyste přijel domů. Je to jako pravda, ale není to až tak úplně stejný. Fakt ne? No, jsem hodně nervózní a dlouho jsem přemýšlel, jestli vůbec se můžu pozvat, nebo ne, protože nechci zostudit, ale myslím, že už jakoby některé věci překročil jako únosnou mez pro mě. Už mě to fakt třeba bolí i u srdce to chování prostě té rodiny. Jasně. Řekněte mi, kdo vás přesvědčil, abyste napsal sem? Vlastně jsem se přesvědčil sám a hodně dlouho jsem o tom uvažoval. Takže dobrovolně? Mm. Protože já většinou mám pocit, že někdo dostane impuls jako od někoho jiného, jako že se o tom baví, tak vy sám teda. No jako... Takhle, jako bavil jsem se o tom i jakoby s kamarádama, ale to rozhodnutí bylo moje nakonec. Jako přece jenom nemůže za mě rozhodovat nikdo jiný. Je to pravda, hlavně v souvislostech potom rodiny samozřejmě, o které my tady mluvíme a mluvit budeme. Což je samozřejmě choulostivá věc. Ono to vypadá tak, že vy jste si přišel na rodinu stěžovat. Ono to tak ale úplně není. Byť ten podtext takový je. Vy byste spíš chtěl, aby oni pochopili, je to přesně tak. Já bych chtěl, aby věděli, co pro mě znamená to jejich chování, že mě to opravdu bolí prostě u srdce. Je to prostě smutný a občas upadá mi do depresí, když se prostě vracím od rodiny, je to prostě smutný. Člověka to fakt bolí. Už se tam ani nechci vracet pomalu za nima. Řekněte mi, když mladý kluk odjíždí do Prahy poprvé bez ničeho a s nějakýma ideálama, uvědomuje si potom o několik let později, že vlastně teďka ty jízdy jsou z domova mnohem horší. Je to tak. Než tenkrát? Ačkoliv tehdy jsem byl pankáč a musím sám říct, že teda jsem rodině určitě nedělal po každý radost za mladá. Tak přece jenom... Já si vás teďka představuji jako pankáče, no, tak nic, jako to je taková malá vsuvka. Jo, úplně v pohodě. No a jako uvědomíte si to hlavně, protože prostě když jste mladší, tak jste naivní, ale hlavně se i staráte víc o sebe, zatímco jakoby, když jste starší, tak na té rodině vám záleží najednou o něco víc, jakoby ty hodnoty se změní a... Je to jiný. To, co vás zajímalo předtím, už prostě netáhne, no. A přemýšlíte o úplně jiných věcech v autě, než tenkrát. Přesně tenkrát tak. Se odjížděl autobusem. Přesně tak, autobusem. Tyjo. Ještě z Mostu, tyjo. A to jsem musel jet z Litvínova do Mostu na Černo. To jsem měl jenom 100 na ten autobus do Prahy. No, doba se mění. A dneska už tankujete do auta. Přesně tak. Z malýho kluka se stal velký kluk. Děkuju. Z chudýho kluka se stal bohatý. Ano. Země, jo.
Jakou váhu pro vás mají peníze? Peníze jsou skvělá věc, jsou hrozně moc potřebný, ale zároveň není to nejdůležitější věc, rozhodně ne. Je to prostředek, který vám pomůže ke štěstí de facto, nebo i k důstojnímu životu, že jo, samozřejmě. Ale peníze nejsou důležitá věc. Je to potřeba mít, je jich potřeba mít hodně, když chce člověk žít na nějaký úrovni a slušně, ale není to úplně nejdůležitější věc na světě. Víte, já mám pocit, že většinou lidé, kteří ty peníze mají, tak přesně říkají tady to, co říkáte vy zase na druhé straně, když se vžijete do spousty lidí, kteří opravdu mají doma děti, chodí do práce na celý den a dostanou potom výplatu, která mnohdy je neadekvátní té práci, tak vlastně staví ty peníze jako prioritu pro to, aby ta jejich rodina mohla vůbec fungovat. To je sice pravda, já se na to nemůžu podívat přímo z pohledu člověka, co má rodinu. Ale můžu se na to podívat z pohledu sebe, když jsem byl mladší. A musel jsem si fakt všechno zaplatit sám, počínaje ubytovnou, která nebyla nejlevnější. Takže jsem si našel práci, kterou jsem dělat nechtěl. Dělal jsem řezníka, nemám rád krev, nerad jsem prostě krájel maso, ale dělat jsem to musel, protože to byla jedna z těch lepších placených prací, manuálně sice, ale nebylo to úplně jako kdyby člověk stál u ostrahy za 10 tisíc třeba tehdy ty platy byly takový. Ale je to tak, že prostě peníze jsou důležitý, ale přece nemůžou být důležitější než mezilidské vztahy, podle mě. To s váma souhlasím, přesto všechno, bohužel někdy se to otočí přesně naopak. Bohužel ano. A peníze v mnohých rodinách nebo vůbec v těch vztazích hrají fakt velkou roli. A je taky spousta lidí, kteří peníze nemají, to dají pocítit. Takže to jsou ty věci, kdy už je, nebo spíš záleží na hodnotě toho člověka. Pojďme ale tedy k vaší rodině. Pojďme. Já vím, že teďka budeme otvírat téma, který už není nějak příjemný, ale vaše rodina a peníze. Vaše rodina a vaše peníze. No, tak když začnu, tak jak jsem řekl předtím, nikdy jsme nebyli bohatá rodina, ale ani chudá. Nikdy jsem se necítil jako sociální případ. Jídlo jsme měli vždycky, prác jsme taky mohli, elektřina. Nikdy se nestalo, že by nesvítily světla, nebo že by nebyly nějaký nedoplatky, nebo o tom nevím samozřejmě. Ale co se týče rodiny, tak dokud jsem byl vlastně na stejný finanční úrovni jako oni, tak byli všichni spokojení. Zatímco teďka, když jsem bohatší, tak rodina očekává, že je budu dotovat. A je dotovat nechci, já je rád pozvu na večeři. Když je potřeba, tak třeba pomůžu zaplatit malý školku v přírodě a takovýhle věci, ale nechci je dotovat s tím, že jakoby, když přijedu na návštěvu, tak aby ode mě očekávali taťka prostě, že už je zvyklý, že mu vozím whisky a když jsem jednou, dvakrát nepřivez whisky prostě, tak byl až dotčený a to jakoby nerozumím tomu, jakoby, proč se to stalo. Jimi slovy berou vaše dary a podobně jako samozřejmost. Je to tak, ale bohužel, když ty dary nepřivezu, tak se rodina vůči mě chová chladně. Jinými slovy, to mi chcete říct, že když ty dary nepřivezete, tak je jim vlastně jedno, že jste přijel? De facto občas se cítím i na obtíž. Ale to je můj subjektivní pocit. Jasně, ale je to věc, kterou jste vyslovil a to je vlastně věc, proč jste tady. Ano. Když vezmu vaši maminku, a to teďka Jonáši beru úplně doslova, protože máma je přece ta, která svým dětem, a říká máte sestru, tak svým dětem dává, když jsou malí, stejnou měrou, nedělá žádný výsostný rozdíly, pokud je v té rodině všechno v pořádku. Ano. Pozná se maximálně kluka holka, protože kluci ještě navíc teda jako s těma maminkama pečou víc v určitý fázi života. Pak se to zase překlopí, pak zase holky, když rodí děti a tak jsou zase mamince na blízku. My jsme to měli holky s holkama a kluci s klukama. Tak jo, takže vy s tátou vám... Ale jako ne, to by nebylo, že jakoby, ale třeba mámu to tehdy mrzelo. A my jsme to měli prostě taková, jakoby, i nás to bavilo, mě bylo 5, a nevím, Niky bylo 7, 8. A prostě to bylo takový prostě dětský hry a kluci s klukama, holky s holkama. Byli jsme šťastní, možná to mamku tehdy trochu mrzelo. Táta ten takovej není, jako ten, to ne, ale... Táta je prostě táta. Ale jako byli jsme spolu jakoby docela šťastní, když jako... Nedá se nic opomínat k tomuhle. Maminka je tady.
Maminka je tady, maminku si pozveme. Mm-hmm. Jaká je maminka, Julie? No, maminka se přistěhovala z Ukrajiny někdy před revolucí. Mm-hmm. A já myslím, že je bombastická, výborně vaří třeba. A jakoby i třeba jakoby ta morálka trošku, jak pozná člověk, tak ona je takový veselý typ, ale trošku uzavřená. Ale maminka super, mám jí rád moc. Tak a přesto si myslíte, že ona vás moc ráda nemá? Já si myslím, že mě má ráda, ale myslím si, že má ráda ještě něco víc než mě, a to jsou mé peníze. Julie, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Usměvává maminka Julie. Ahoj, mami. Já začnu sostra. Slyšela jste tu poslední větu? Slyšela. Ano. Má mě ráda, ale má taky ráda něco jiného. Moje peníze. Moje děti pro mě je důležité. Hmm. A mám svého syna, svou dceru ráda a obojí, jako jo. A nevím, proč on nás sem pozval. Mohli bychom to probrat všechno doma. Mně nezáleží na těch moc penězích, ale ta pováha, kterou já nevidím, ani ke mně, ani k tatínku. Jo, my jsme přece celý život pracovali, abych naši děti šli dál, abych všechno měli. Jo. Samozřejmě syn snažil se a dosáhl nějakého úrovně, což jsme strašně rádi. A sám vlastně bez pomoci, když právě, to právě, no. Sice jste ho jakože vypiplali, já to vím, dali jste mu tu devízu. Sice lumpačil, nechal školy a tak dál. Nechal školy a to vám asi nebylo jednou úplně? Nebylo, nebylo. A bylo to, byl z toho velký problém. Já myslím, že teď bych mohl zachovat k nám trošku jinak a pomoc i dceře, segře a pomoc prostě rodině trochu. Hmm. Jo. A to vám nepomáhám dost? No, pomáhat víc? Pomáháš, ale mohl bych zeptat, třeba my něco potřebujeme, nebo segra teď. No, vy jste se mě nezeptali, ale za posledních 6 let nikdy, jestli něco potřebuji. Nikdy. Synu, když my voláme, si vždycky ptáme, jak se máš. Já no nevím, jaký máš problém teď s tím. Vy mi nevoláte, já volám vám. Vy mi nezavoláte nikdy už. Nepamatuju si, že byste mi naposledy volali. To není pravda. Pokaždé volám já. To není pravda. My jsme vždycky se snažili, abych to prostě u nás fungovalo. Jo, prostě my máme tě rádi s tatínkem. Já vás mám taky rád, ale prostě... Ale když přijedeš na svátek, na Vánoce, tak mohl bych nám něco přivést? Jako... Ale teď já vám... Co v tom je, to je normální přece? No, ano, je to normální a já vám vozím hrozně rád, ale proč když vám náhodou něco nepřivezu, tak najednou je velký problém, nechcete se se mnou ani bavit. Pomalu je problém, abych si uvázal večeři. A já si připadám, když vás to obtěžu. Ale když přivezu tátovi whisky, tak je všechno v pořádku. Ty, když dostaneš řetízek, když jsi se ani nevzala. No, prosím tě, já jsem velmi vděčná synu, ale nejde nám o to, jako jo, že nejde nám pořád jenom o peníze, jako jo. My třeba něco potřebujeme a ty mohl bych nám s tím pomoct, jako jo. Proč ty to tak bereš, jako že pořád my z tebe něco táhneme? To není pravda. Ale můžeš mi říct, proč třeba táta potřeboval 50 tisíc na nový auto? To je jako ta Fabie přestala jezdit, nebo co? Prosím tě, to bych mohl pomoct, jo? Protože tatínek vždycky ti pomáhal. Ty pamatuješ tu svoji pubertu? No ano, a mrzí mě to, ale... Já vím, že ti to mrzí. A kolik tatínek tehdy utrátil na to? Ty ani nikde nás nezeptal. Jaký starosti jsme měli? To máš pravdu, na tohle jsem si nikdy nezeptal. Nikdy jsi nás nezeptal, jaký starosti my s tebou měli. Já vím, ale já, Julie, když to tak poslouchám, a promiňte, že do toho vstupu, přece je samozřejmostí, a to mi asi dáte za pravdu, že rodiče prostě svoje děti vychovávají a prostě děti při vší úctě, teďka to řeknu úplně materiálně, ale jsou určitou investicí. A nedá se přece počítat a uvažovat tak, že já do tebe v dětství vkládám, tak ty mi to potom v dospělosti budeš splácet. Takhle to přece není.
A dárky, víte co, já ho neznám, já si s ním píšu vlastně pár týdnů a volali jsme si dvakrát v životě, dneska se vidíme úplně poprvé v životě, ale já si myslím, že on má ty svoje hodnoty tím, co si prošel, co si v životě zkazil a co musel dokázat sám, tak on je má tak bezvadně srovnaný, že spousta jiných daleko dospělejších chlapů mu může závidět. No, to jo, to je pravda. Víte, kolik lidí, kolik dětí nepřijíždí vůbec za svými rodiči? A teď už nemluvím vůbec, že by přijížděli s dárkama? Na jednu stranu máte pravdu. Řekněte mi, co vám dal třeba manžel, partner vaší dcery někdy, váš zeťák? Nic. Co vám dala dcera? Krásné vnuky. Nezvaný. On vám taky jednou dá třeba vnuky nebo vnučky. To budu ráda. Víte, já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že přece život není v rodině o dárcích. Samozřejmě dárek je radost, maličkost. Já to vezmu na sebe, já když dostanu nějaký dárek, tak se snažím to oplatit. A taky mi je líto, že zrovna v tu chvíli mě nic nenapadne originálního. Není tam možnost hned něco dát. Ale o tom je to právě to hezký, ten dárek. Je to prostě dárek, je to překvapení, je to strašně milá věc. A tady, když to tak poslouchám, tak já mu musím dát trošku za pravdu, že jsem rozčarovaný, protože vy jste na něho tak nastoupila. To ne, to bych tatínku určitě mohl pomoct, jako jo. No jo, za autem, ale to, víte, to je, máte to, auto, to, to, který to, jezdí? Dobře, ale má tatínek, má váš muž auto, který ano, jezdí? Ano, má, ale já jsem chtěla, abych měl trošku lepší, jako jo, prostě jo. A kdyby ty peníze ale pomoct. Neměl, dobře. No. Ale... Tak prostě neměl, tak nepomohl by, tak šli bychom vzít půjčku. Proč bych mi brali půjčku, když on nám může pomoct? A vy mu to je to rodina, samozřejmě. Mami, ale to není vůbec důležitý, jaký máš auto, to je... Ale tatínek to chtěl. Já vím, že mám dobrý prosím auto, tě, tatínek ale prosím to tě, chtěl. Táta není žádný manažer, nepotřebuje prostě mít luxusní auto, proč mu nestačí auto z bazaru? Jako, no, proč mít lepší auto, synu, prosím tě. No, ale... Tvůj tatínek zaslouží na něco lepšího, já myslím, že... No a... Ty stejně tě peníze utrácíš. Víš, jak pro mě bylo těžké prostě. Vydělat ty peníze? Bylo to dost těžké. Musel jsem si prožít pár let, kdy jsem fakt šahal a hrabal se v kuřecích. Ale každý z nás, synok taky vydělával. Taky, my jsme živili rodinu. Tatínek pracoval, já pracovala, dvoje děti. Jo, vy žili, vy všechno měli. Já vám rád budu dávat dárky, když z toho budete mít radost, ale ne kvůli tomu, že se vy rozhodnete, že něco zrovna chcete. To přece není normální, takhle přece rodina nefunguje. Promiň, mami, promiň. Já, když vás tak poslouchám, já se usmívám, neusmívám se teďka tomu, co říkáte, protože to mě spíš mrzí, že to vůbec musíte říct. Na jedné straně, když vás poslouchám, Julie, tak se líbí, jak elegantně kličkujete v češtině, jak jste se dokázala prostě za těch pár let naučit česky, protože já vím, že váš muž dokonce říkal, že než budete mít děti, tak musíte umět česky, aby mluvili česky. To je pravda. Taky vím, že znáte maminčin jazyk a zná ho i sestra, což je hrozně fajn. Ale já teďka chci říct, ta milost, která z vás jde, tak na jedné straně já tam pořád cítím a vnímám strašný výčitky, ale já tomu nerozumím, protože vy mu vyčítáte něco, co vlastně dělá, akorát, že vy chcete, aby to dělal mnohem víc? Já nechci, abych dělal mnohem víc. Já chci, abych prostě věděl, že on má rodinu a když rodina něco potřebuje. Ale vy to nepotřebujete. To je to. To je ten rozdíl. Kdyby to stálo jinak... Ale my jinak, jsme celá rodina, rozumíte? Já vím, ale kdyby to stálo tak, tatínek má rozbitý auto, to auto nejede a potřebuje jiný, ano. Tak si myslím, že Jonáš by šel a tátovi koupil auto. Může. Nemusí kupovat mu auto, ale přispět na to mohl. Nebo, jasně, protože je šetrný k penězům, protože prostě ví, kolik ty peníze prostě stojí, když to je. Je to práce, je to prostě život, co by člověk nemusí být v práci, aby ty peníze neměl, když je nepotřebuje, ale já v té práci být musím a bere to život mě, já chci dělat jiné věci. Sama říká, že bys chtěl, abych měl rodinu. Já ale musím chodit do práce a nemůžu se prostě věnovat non-stop hledání přítelkyně, ještě k tomu tý pravý a zakládat rodinu. A ještě se starat o rodinu, o mámu, tátu a ségru a neteře.
syno, ty nikdy nám neřekl, a jako osobně mě, že bych ty potřeboval tu pomoc. Ty se mnou nikde nesedl a neřekl, mami, já se s tebou chci promluvit o tom. Ale víš? To nebylo o pomoci, já jsem chtěl mít prostě my mohli s tebou o tom promluvit, rodinu. Ale ne teď v tom pořádu, jako bych jo, řešit takovýhle věci. A tak to řekni, tak se nestyď, jako já, pro mě já to bylo ne... samotný těžký, abych to překous a přihlásil se sem. Tak se nemusíš stydět a můžeš to říct na rovinu. Synu, já tě mám ráda, jo? Já mám ráda svoji děti, jo? Ale ty máš nějaký jiný úroveň. A já bych chtěla, fakt bych chtěla, aby si pomohl segře, jo? A kdyby jsme něco potřebovali, tu pomoc my potřebujeme. Já teďka... Víte co, já, Jonáši, upřímně, no. Jste mi psal, tak... Teďka nechci říct, že jsem vám nevěřil. Věřil, jinak byste tady nebyl, ale na druhé straně já jsem tam měl, já vždycky mám takový nějaký otazník, jako že se některé věci trošku zveličují a že ono to nebude takový, jak to je. Uh-huh. Já vám začínám rozumět, protože před chvíli jsme mluvili o tatínkovi a o autu, teďka už plynule mluvíme o sestře. No, já jsem o sestře nezačal, ale de facto je to celá rodina, co potřebuje, jak říkám, ale maminka, sestra má manžela, ale... Ano, ale tak... Máte švagra? Prostě. Rozumíte, i třeba jste moderátor, máte víc peněz. Švagr je, tuším, automechanik nebo něco takového. Peněz moc nemá. Ségra je na mateřský, 3 děti. Dovedu si představit, že to stojí hodně. Ale na druhou stranu, když člověk nemá zázemí, tak si nemůže udělat 3 děti. A tím neříkám nic proti dětem. Ale kruci, rodiče by teda měli pomáhat. Já pomůžu rád, ale nemůžu přece být dojná kráva. A já se omlouvám za ten výraz, ale prostě nejsem žádný osel, ze kterého budou padat peníze. No, kdybyste byl, tak bych vás tady postavil. Vy jste si mě tu nechal, viď? Jako klidně, protože já tady mám kolegy kolem sebe, takže by to bylo docela fajn. To byla humorná vsuvka. Pohodě. Ale můžete si za ní sám. Ale zasmál jsem se, trochu jste mi zvednul náladu. Já se vždycky chytím takový nějaký blbosti, ale to jenom proto, že vím, že vás teďka čekají ještě docela peprný chvíle, protože samozřejmě vaše sestra tady je. Švagra jsme nezvali. No, to nevadí. Vy byste mu asi vytmavil, že jo? Tak on není zlej, ale já ho prostě nemusím, no. Dobře. Já nevím, co všechno víte nebo nevíte, protože pár věcí budou pro vás možná premiérou, ale na každý pár Nikola je tady. Nikolo, dobře. Prosím. Dobrý večer. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, Niky. To je celá maminka. Tak. Děkuji. Prosím. No tak vy jste taky podobný na maminku, akorát jste větší takový trošku. Já jsem přerostl u rodinu. Fakt, a i tátu? Jo? Protože tátu jsem ještě neviděl. To je správná zdrava. Strava. Správná strava, no maminka se dobře starala. Tak. Jste maminka 3 dětí? Jsem. Taková tenká? No. Máte vyběhaný ty děti Mám teda? Mám vyběhaný. Vy teďka máte nejmladší, tu má rok, že jo? Jsem na mateřský dovolení teď, no. Dovolený. Dovolená, no. Říká se to tak, ale nejde. Já vůbec někdo toto vymyslel někdy, jako mateřská dovolená. Nevím. No prostě jste na mateřské. Jo. Jste na mateřské práci, takhle bych to ano. řekl. Nikolo, máte muže, máte 3 děti, váš muž s tou prací je tak trošku jakože na štíru. Já teda se přiznám taky přesně úplně, nevím, co dělám, jako brácha říká, že automechanik, já si nejsem úplně jistý, že automechanik, on dělá v dílně. No, dělá v dílně, ale jako teď moc peněz nevydělá. Jasně, no, on je takový pomocnej spíš, no. Že jo. A jestli se nepletu, tak a to mi odpustí, vy máte docela dost dluhu. Máme hodně, no, jsme zadlužení. Tak, jak se to povede takhle v rodině? Kde jsou 3 on děti? Si tenkrát něco půjčil. Manžel. A trošku vám to neřekl? A trošku mi to neřekl a dělal mrtvýho brouka a takhle se to... Začalo vás. No, takže je to špatný. No, teď mi řekněte, protože zastavte mě, jestli řeknu něco, co není pravda, ale není to z mé hlavy, to, co vám říkám. Takže je vám jasný, kdo mi to asi řekl, že jo? Vím. Když k vám člověk jede, tak jede vždycky s dárkama pro děti, pro vás. Něco dostane i ten váš manžel, byť jsou to cigarety nebo prostě něco takového. Ale děti dostávají vždycky to, co potřebují. Občas jim strejda zaplatí
věci. Školku, tak no, jasně. Nebo takový ty výlety povinní, co jsou kroužky nějaký, jako protože vím, že vaše dcerka už ty kroužky navštěvuje. To je přece hrozně fajn. Je to fajn. To určitě. A vám je to málo? Není nám to málo, ale Jonáš poslední dobou prostě se začal s mýma dětma je ignorovat prostě. Jaký? Nějaký prostě naštvaný na ně, nevím, prostě se s nima nebaví už. Ale ty děti za to prostě nemůžou. Ano, souhlasím s tím, že děti za to nemůžou, protože za to můžou jejich rodiče. Přesně ano. Tak. Takhle bych to řekl, ale nevím za co. Mám? Klidně. Tak je to proto, že děti neignoruju, ale zklamali mě. Čem? V tom, jak se je vychovala. Že jsou prostě... Jsou to děti, co chtějí dárky, co nechtějí vidět z tradu. A když jim jednou nic nepřivezu, tak se mnou ty děti ani nechtějí bavit. Normálně řeknu, a z tradu nic nepřivez. Takhle si vychovala svý děti. To není pravda teda. Jako... Ne? Přeháníš to. Tak proč se mnou teda... Přeháníš proč když nic nepřivezu, tak se mnou děti nechtějí bavit. Řeknu, já jestli nic nepřivez a běžej pryč. Víš, jak já se cítím, když přijedu za váma a ty jo, prostě... Jsou to prostě děti. Děti prostě chtějí děti. Společnost a chtějí prostě, aby si jim něco dal. Chápeš to? To jsou děti. Počkejte. A ty jim takhle nosíš pokaždý, když přijdeš domů něco? Pokaždý, když nikam s ním jdu, pokaždý jim něco koupím. Pokaždý. A to i vy měli jako děti. Jo. Něco málo, to ale takhle. Měli. A až ty budeš mít děti, tak ty to poznáš. Počkejte, ale ať se bavíme normálně o věcech. To není jako, jak tomu řeknu tobe, ale když přijede strejda a doveze třeba zákusky nebo doveze bonbony, tak to je málo prostě. Není to málo. Je to málo, protože to nechtějí a říkají, kde máme nějaké hračky a podobně. No, je to tak? Popřeš to? Jo, je to tak, ale na jednu stranu jako... Jsou to prostě malí děti a chtějí prostě ty dárky, že jo? Niky, ale ty a hodnoty, hlavně... kterým vštěpuješ, jsou prostě úplně špatný. Nejsou špatný. A ty s nimi o tom mluvil? S těma dětma? Já nejsem jejich táta, já se k ním budu mít vždycky vztah jako strejda. Chtěl bych je víc k lepšímu, ale moje návštěvy jsou jednou za dva měsíce. Já je nemůžu vychovávat. Ale nemusíš u toho vychovávat. Podívej se, jak jsi vychovala mě. Normálně, podívej. Normálně. No. Vyrost nám hezký, krásný syn. Přesně. Úspěšný. Ale nevychovává mě strejda Jurej, rozumíš? No. Tak ale na to si myslím, ale že není odpověď, protože takhle to je. A jestli to takhle cítí, tak... Prostě váš bratr je pořád, a teď to řeknu v úvozovkách, jenom strýc. Jenom strýc. A ten strýc... Nekolko, nemá vůbec žádnou povinnost. A já se teďka zeptám, promiňte, teď to řeknu a budu jedovatý. Vemte si, že se třeba za rok ožení. Pak bude mít dítě. Co vy budete vozit jeho dětem? Taky jako něco podle určitě možnosti. Přivezeme podle toho, na co budeme samozřejmě mít, že jo? Ale tak vidíte, jako... ale teďka se točíme kolem takový jako horký kaše, jo? Protože vemte si, on když donese vlastně maličkost, když to sjednotím, maličkost, tak ta maličkost už dneska nestačí. Nikomu z to vás. To je pravda. Nikomu z vás. Každý chcete víc. Ale vy, když povezete něco jemu, tak teď to přeženu. On nic nepotřebuje, protože všechno má. A nebo si to koupí. A jeho děti vlastně nic nepotřebují, protože on jim to všechno koupí, takže dovezou bonbony. Tím nechci ale vůbec jako rozmělňovat jakákoliv maličkost, čokoláda, natrhaný jahody, kytička pro holčičku z louky, cokoliv. Tady ty maličkosti, všechno je to dárek. Ale já mám pocit, že vy jste to malinko přeskočili a že najednou prostě tady je váš syn, který je bohatý, váš bratr, který je bohatý a pojďte nás zachránit. Máte pravdu, Jonáši. Máte pravdu. Nevím, já myslím, že to bych měli řešit doma, v klidu. Já vím, že vás to teďka uráží. Nikdy. Já vím, že vás to teďka uráží, že vás to teďka mrzí. A mě to mrzí, ale jako my bychom si o tomhle prostě nikdy nepromluvili, prostě jakoby jen tak, aby jsme se ani nesešli v Lipínově všichni. A
Já jsem hodně dlouho nad tím přemýšlel, jestli já se můžu pozvat, nebo jestli se vůbec můžu svěřit s tím, co mě trápí. A jsem rád, že jsem to nakonec udělal prostřednictvím prostě nebezpečných vztahů. Jonáš, ale nejste sám, takových lidí, jako jste vy, takových chlapů, holek, prostě je spousta. Protože prostě přeskočí, víte, jak jsem to říkal na začátku, vy jste přeskočil celou rodinu. Ale vy jste ji nepřeskočil náhodou. To prostě bylo tím, že jste to chtěl, že jste to takhle chtěl. Víte co, ale já jakoby nechci, aby jakoby ani se rodina cítila nějak hůř, ale zároveň nemůžou mě brát, jakože já jsem stožár, o který budou všichni zavázaný, a když bude foukat vítr, že je podržím. Já nemám takové možnosti, taky se mi může něco stát. Oni si nemůžou zvykat na to, že jsem prostě teďka manažer a že to funguje. Takhle to taky fungovat nemusí. A tak, jak si rodina zvykla prostě na mý vyšší příjmy, já třeba budu mít taky svoji rodinu a nebudu moc dotovat. A oni už teďka jsou problémy, když nepřivezou dárky, tak prostě je to, najednou je tam chlad mezi náma. Opravdu, já třeba za váma jezdím, protože vás mám rád a že vás chci vidět. No my taky tebe chceme vidět každé Vánoce, jo? Prostě o Velikonocích, o Vánocích, když ty máš... Když nemáte radost, když přijedu jenom tak. Vánoce, Velikonoce, to se vozejí dárky, ano, ale když přijedu jenom tak... Ale ty nás tak... nikdy nezeptal, třeba my něco potřebujeme. A když my ti to už řekneme, tak z toho je pak problém. Teďka už vidím, že z toho je dobře, problém. Ale vy jste se ho někdy zeptali? Vy jste se ho někdy zeptali, co potřebuje? No, on je úspěšný, jako mě to ani nenapadlo, jako fakt. Víš, jak dlouho jsem dělal v řeznictví? Na ubytovně jsem bydlel. Ale my... A to je boháč, který ho vidíš teďka, tak před 5 roky takový jsem nebyl. Synu, ale my jsme rodina, ale my jsme cizí lidi. Nejsme cizí lidi, ale proto já bych si nedovolil rádi. Vás prostě jakoby stahovat o peníze. Přece jsme rodina. A něco, tak si to vyřeším sám, pokud to není nutný úplně. Ale vy prostě berete jako nutnost mít nový auto, berete jako nutnost mít plazmovou televizi. Ano, šetří energii, nebo... Ale to není nutnost přece. Syno, to je některé věci, které prostě my by chtěli mít trošku líp, jako jo. My jsme by chtěli něco koupit víc, jako. Hele, a uvažovali si o tom, že tátově je 50 ještě furt v produktivním věku a nemusí dělat prostě za 18 tisíc. No, hlavně nemusí být tatínek ve 3 doma. Ano. Tak tom zeptej tatínka. Může mít práci, že no, víš, si k té práci může dát něco jiného. Mami, ale ty jeho nemotivuješ, aby dokázal mít víc peněz. Ty chceš, abych já vám zaplácnul to, co vy nezvládnete dát dohromady. Ale takhle přece nikdo fungovat nemůže. Ne dlouhodobě. Synu, ale my rodina, ty to nemůžeš pochopit. Ale já to moc dobře chápu, ale přece tím, že jsme rodina, tak bychom se k sobě měli chovat o to líp. A ne jak cizí lidi, že nedostane dárek, tak je na mě naštvaný. Proto nevím, právě... Já nevím, co ještě říct. Promiň, mami. Ne. No ale pamatuj si, jak se schoval ty za mladá. Pamatuju, ale ty u toho... Takový problémy si dělal mámě a tátovi. Spíš sobě. Kolikrát přijeli policajti domů. No. To si nepamatuješ? Pamatuju, ale... A co jsem to říkal, hodně mě to mrzí. Mami, ty jsi to slyšela, hodně to mě to mrzí. To mrzelo, vrátit ale ty to nemůžu. Nikdy nepotřebujeme, aby to nám vrátil. Ale prostě chovat se slušně musíš. Víš? Ale se teďka chová slušně, tenkrát byl kluk. Nikolo, zase na druhé straně, vy něco tady vpálíte bráchovi, ale přitom vy svým rodičům přiděláváte docela starosti teďka prostě se svým mužem. To jo, to je pravda. A co jsi dospěla? Se třema dětma. Ano, ale já byl dítě tehdy, když jsem prováděl. Ale chápete, vy přiděláváte, on přidělával starosti svým rodičům, ale byli její dítě. Teď je to ale tak, že vy, jejich dcera, se svým mužem a třemi dětmi, vnoučaty, který je rodiče určitě milují, tak jim přiděláváte starosti. Protože prostě manžel nepracuje pořádně, máte dluhy. Ale já s tím prostě nic neudělám. No zatím to... Teď prostě můžete mi říct, jak jste plánovali třeba děti, když víte, jak v jakých problémech se prostě nacházíte už tolik let, protože to není teď. My jsme je plánovali, ale on mi prostě neřekl, že jsou nějaký dluhy. Já jsem o tom prostě nevěděla.
Tak je to nezodpovědnost. Je. Takže vy vlastně bratrovi něco vytýkáte, vy synovi něco vytýkáte, ale vlastně on i z těch problémů, který vám přinášel, tak já si myslím, že už se vykoupil vlastně. Jako to je nic, pojďme. Já vím, že vás teďka dostanu úplně do té nejhorší situace, to se omlouvám, to mě nenapadlo, že když pozveme tátu, tak že to bude problém. Postavím se tomu čelem. Já si myslím. Nakonec jste největší teda, jste říkal. Je to pravda. Dobře. Tak tatínku, tak pojďte za náma. By zajímalo, jak to máme. Petřichu, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Dobrý. No tak vy to posloucháte asi všechno vzadu, že jo? Ano, všechno jsem to slyšel. Tak mi do toho zkuste vnést něco otcovského, než se začnu ptát já vás. No, já samozřejmě, když se podívám na Jonášovo dětství, samozřejmě finančně zajišťovat svoje dítě je normální. Ale pokud prostě se dítě dostane do takové fáze, kdy opravdu přivedou ho policajti, kdy se chytne nějaké party a v té době se za něj zaplatili, myslím si, nemalé peníze, tak to nás docela mrzelo, ale byť samozřejmě rádi ho máme do dneška, ale to, že prostě občas zavolá, že teda přijede, aby rodičům přivez něco malého, na tom přece není nic špatného. Ale on vám vozí něco malého? I velkého? Občas. Občas. Občas není, není spíš to slovo občas, že nikdy něco nepřinese? Já si myslím, že ne. Ne? Já si myslím, že ne. To není pravda. Máte novou televizi jako doma? Dobře, no, tak ta stará odešla. On vám koupil novou? Samozřejmě požádali jsme ho, jestli by byl tak hodný a mohl nám pomoct, protože myslím si, že těch problémů, jak říkám, za mladá bylo spoustu. Počkejte. Což si určitě pamatuje. A to mi jako myslím, počítáš, že jako žena dluh, teda. Pro něj bude takový problém rodičům počkejte, pomoct. Počkejte. To znamená, že teďka si děláte čárečky, co všechno zaplatíte za vaši dceru a vnoučata vašeho zetě? To určitě ne. Jako dceři jsme museli taky pomoct vzhledem tomu, do jaké situace se dostala se svým manželem, což taky nebylo jednoduché. Petřichu, máte dvě děti. Máte dvě děti. Máte dceru a syna. Ano. Dcera je vdaná, má tři děti, zařídila si vlastní rodinu, vlastní život, vlastní problémy. Váš syn vám možná přinášel v dětství nějaké problémy, stálo to peníze, chápu to. A nemalé, ano, mohlo to stát ještě víc, ale váš syn vám nechtěl prohlubovat ty problémy, který dělal, zbalil se, odešel z ničeho, vypracoval se a dneska je tam, kde je. No, zbalil se, ale odešel několikrát odešel z domova sám a třeba týden tam nebyl a pak teda, že se zbalil, že jde do velkoměsta udělat kariéru. A udělal. No, udělal. Zaplať pánbu. Udělal. Musíte na něho protože být pyšnej, to dětství bylo těžké. Takže na jednu stranu jsem na něj hrdej, samozřejmě, jo, protože dostal se tam, kam se dostal, ale zase na druhou stranu, když přijede k rodičům, tak... Mám solid. Čeká, že budu solid. Splácet dluhy z dětství. Nemusíš, no jako tak, takhle bych to úplně já přesně nenazýval. Já jsem vám vozil dárky, protože ale... vás mám rád. No a to ty si myslíš, že my tě s maminkou nemáme rádi? Petřichu, já řeknu ještě jednu věc, která bude teďka nepříjemná, ale ono je hrozně hezký, že vlastně vaše děti ještě mají prababičku, pradědečka, jsou to vaši rodiče, kteří žijí. Co vy jim vozíte, když jedete na návštěvu náhodou? No tak my, když jedeme k ním, tak samozřejmě koupíme třeba nějaké dorty nebo něco, takže jako vždycky nějakou maličkost dovezeme. To nemůžou říct, že ne. Jasně. Julie. Něco, co oni mají určitě rádi, jako to, co oni mají rádi. Uvaříme něco s sebou, nakoupíme. Taky nějaký věk, takže nemůže člověk prostě podle potřeby, my víme, co oni potřebují. A našich možností samozřejmě, že jo. Protože, jak říkám, Julie má taky své problémy. A nechcete nechat teda na uváženou vašemu synovi, jaké jsou jeho možnosti? Já myslím, že v současné době... Počkejte, já se ptám jinak. Vy jste teďka řekli, že vašim rodičům vozíte věci a dárky podle vašich možností. Ano. Já jenom říkám, nechtěli byste nechat na svém synovi, jaké jsou jeho možnosti a co vám přiveze? A teď my ho necháváme. Já jsem tady pochopil z celého toho povídání trošku něco jiného. Já jsem teda pochopil, že potřebujete nový auto, i když to vaše starý jezdí.
něco no, lepšího, já jsem řekla, to takové, jako, že to může být to takový lepší. Starý vůz. A teď vyjezdíte jenom po Litvínově, teď nikam jinam nejedete. No to je v podstatě práci, že jo? A kolikrát... Ale práci máte 3 kilometry. No to je pravda, ale k doktorovi a různý prostě nákupy a tak dále, tak... Tam jezdí autobusy. Jo, Julie pojede do města, pojede autobusem, no. Aby tahla vody a všechno. A proč ne? Ale já jsem jezdil autobusem. A to auto furt funguje? Víš, že tvůj švagr poměl opravně, že se na to díval a že už říkal, že to dlouho nevydrží. Ale zatím jezdí. Zatím. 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 A nějaká ojetina by ti nestačila, na kterou bys si viděl sám? Teď já ti rád pomůžu, ale nemůžu ti kupovat auto tuhle, televizi tuhle, přidat 15 000 na to, abyste mohli jet prostě na dovolenou do Španělska. Ty to nejde, prosím tě. Ale ty mně se může něco stát, že já ty peníze mít nebudu. My jezdíme od rána do večera. Já samozřejmě respektuju, že ty jsi se dostal na takovou úroveň, na které jsi. Ale má mě nic není. Má mě nic nechybí, tam má všechno. Nebo co potřebujete, jaký máš problémy, mám, jak mi to řekni. Zatím nic nemám, zatím no tak o jakých problémech mluvíš, tati? Ale já nemluvím o žádných problémech, já říkám, že to auto třeba potřebujeme tak, aby jsme si dojeli po doktore. Tak jste říkal, že vaše žena má problémy. Říkal jste, já jsem to slyšel na vlastní moment. Slyšel jsem to na vlastní uši, že jste říkal, že vaše žena má problémy. Tak váš syn se vás logicky zeptal, jaký má maminka problémy. Jaký máte, Julie, problémy? Já problémy nemám. Tak proč říká váš manžel, že máte problémy? Proč říká váš manžel, že máte problémy? No, protože i moje problémy, její problémy, to je všechno dohromady. Protože furt je to máma, že jo, i stejně tak, jako měla starosti, když měla za mladá problémy, tak má starosti o Julii v podstatě a její rodinu. O Nikolku. Tomu, že o Nikolku. Dostala do situace, Nikolku. Já vím, že už jste se do toho zamotal. No, víte co, já mám pocit, že máte spíš starosti problémy vy o sebe. To si nemyslím. Ale já si to myslím. No. Proč třeba jakoby potřebuješ, nebo proč potřebuje celá rodina pomoc? Proč nechce jenom třeba, nevím, mě vidět? Já rád přivezu dárky, nějaký uvidíme. Malý. Ale proč rádi potřebujete uvidíme. Pomoc pořád? Ale pořád to nepotřebujeme. Ale když se něco rozbije, nebo tohleto, no, ty víš, že my máme první, takové příjmy, kdo komu voláte, když se něco rozbije. Jako seš ty? Kolikrát jste se mi ozvali, že pomoc nepotřebujete, že mě chcete jenom vidět nebo něco takového. A kolikrát si ty zavolal, jestli něco nepotřebuješ? Já nepotřebuji nikdy nic, ale rád vám ale pomůžu moci. Kdykoliv. A jezdím za váma. Za mladá hodně pomoct, hodně pomoct. Jako. Teď se bavím o situaci, která je teďka a ne za mladá. No ale ta s tím souvisí, že jo? Nesouvisí. Vůbec s tím nesouvisí. A vy tak. To víte moc dobře. Bedřicho, jedna taková kontrolní otázka. Řekněte mi jenom, proč že chlap, dospělý chlap, zdravý chlap, 50 letech. Si nemůže ke své práci, která je placená tak, jak je placená, najít třeba jinou práci nebo brigádu, aby se jeho rodina měla líp. Vy jste ve 3 hodiny vždycky doma. Se mnou. A pak už nic. No, protože v době, kdy v podstatě Jonáš byl mladý a řešili se i jeho problémy, tak byla doba, kdy já jsem dělal taky od večera do rána, tak aby v podstatě i jeho problémy se dokázaly zaplatit a jeho potřeby a nároky, promiňte, které se taky nebyly jinak, malé. Je vám 50, je vám 50. A proto se k tomu dostanu, že už jsem si říkal, že ve svém věku už bych mohl tak nějak mít i klid a nemuset dělat od rána do večera někde po nocích. No, že když vám jako rodině nestačí peníze, tak přece musíš přitvrdit. Já jsem taky musel přitvrdit. Sám si mě to učil, přitvrď. Přitvrď, no jestli to bereš takhle. Beru. Tak jak jsi mě to naučil? Já tady toto rozlousnu, nejde to vůbec. Hlavně furt netuším, jako proč to neprobíráme doma, proč moment, to probíráme. Já mám jednu poslední otázku. Přesně, víte, co mě překvapilo? A berte to jako podpásovku. Vy vlastně vůbec nevíte, kde váš syn v Praze bydlí. Vy jste u něj nikdy nebyli na návštěvě. No, nás tam nikde nepozval. Ale pozval. Jsem viděl dokonce i ty SMSky. Já jsem na to čekal, že mi řeknete někdo z vás, že vás nepozval. Jsem rád, že jste mi ukázal ty SMSky. Děkuju. Já děkuju, Honzo. Fakt mi to stálo za to semí. No já si myslím, že pokud to bereš takhle, tak jako to rodina klidně můžeme se jako rozejít. To jak já už vám nedám nikdy ani korunu, jestli to takhle vidíš ty. Mě to kluka vlastně líto. To musím říct naprosto otevřeně. Uvidíme, jak se to nakonec všechno vyvrbí a jak to dopadne. Já určitě. Až si to rozmyslíte, rád vás uvidím, ale pochybuju, protože jste fakt
Ne, synu, my musíme o tom. Nevím, kam. No, to je zase všechno, to je, kde máte svoje hodnoty. Jsme rodina. Děkujeme, synáčku, děkujeme ti. Jo. Nevím, kde máte svý hodnoty. Děkujeme ti. Tati, to... Děkujeme ti.